Čau lidi, já vás vítám u prvního dílu Call of Duty 3. Mě tahle hra strašně baví, prostě přijdu do školy, co nedodělám, přejknu se a pařím. Takovou, každý. Pak mě ještě baví Minecraft, Battlefield, já teď nevím. Prostě to je jedno, já se věnovat kalouky. Vezmem si zbraň. Po MP 45. Tahle zbraň se mi zdá, že je dobrá. Vůbec neskáče. A prostě si nemám žádný problém. Tak. Takže, au. Takže, tyhle zbraně se asi nechám, protože je strašně dobrá. No, vidíte, je už všechno, takže už nevím. Tak. Okay. Tak. Co je dobrý, ne? Takže tam XPčka. Tak hodně. Divný, ne? Já si měl zbraň, aby se mohl to vidět, aby se mohl hařet takový granát, aby mi spadla ta bedna, aby mi spadla. A raketu. Takže se. Ty paťo. A ulogy ne. Dobrý. To je stiska. Tak si pustí raketu. Tak do toho, ne? O, no, prostě. Tak nic. Nevadí. Zbraň, myslím, že bude taky dobrá. Když se ne, tak škoda. Ne, lagy. To je špatný. Čekal jsem raketu, prostě vrtulník, takový. To nevadí, dáme to sem, každý to sem dává. Tak, je to tam. Au! Třeba, to je dobrý, ale nějak. Pane bože, co to je? On lagí strašně. Dali les? Nechci vylez. Friendly Moab incoming. Ježiši. Advanced UAV online. Než aby nikomu. Friendly Hind inbound. Přišel.
Right, okay. Hoda. Tak já se změním asi na tu rozbraň. Čekal, to je tak lehký. A dobrý. On tou kurličkou. O, to nějak nejde. Ale to nevadí. Já se zlepším. O, škoda. Zkoušel jsem marně. Zabít je. Myslím, že mě dobře slyšíte. Ale to snad nevadí, protože mikrofon mě nějak dělá jiný hlas. Když se pak poslouchám, tak jsem třeba naštvaný. Ne, to nějak dneska nejde. Co je to? Au! Dupí, dupí, dupí! To už nedá, to nedá, ne. Ten chválo, tak to trvalo, než ho zabiju. Co ti je? Jdu mě jako nějaký vůd. Jsi myslel, že jsem potírat, co? To měl smůl teda. Ty vlastně. Tak dobrý, ale. Dobrá, teda nebudem mít hodně rád. Teda nebudem mít rád, že bude rád, že mu postupuju. Ty Baro prostě nestřílel. To nesnáším se dále. O, pod nahoru. Nevím, proč to tam nejde, jako. Jak to dva. Tak. Bacha. Tam bude ten. Takže já jsem musím zase změnit zbraň, bude to atletická. No, oni odcházejí, neodcházejí. Protože já bych nechtěl, aby odcházeli. Oni jsou moc dobré, ale to nedávají. Teďka jsem měl lagy. Cože, raketa zase? A nikomu tady nevidí. Mám jednou. A to, a tady to postupuju, to tam bude. Dobrá, tady se zblázním za chvíli. Počkej, já se tam ukraji. To mi spadne. Ty se hodí lepé. A, pojď. Co je? Jo, mě ukraje tam. Ten hajzl. Zabiju. To byla lepší zbraň než tam. Pojďme, op. Ne, já nemám náboje. Sorry. Já nemám náboje. Vás. Heads up, enemy UAV spotted. Kole, tam kde je? A vůně na zemi přede mnou.
Nem dostrzegł go dziwnie. Nie przyjdzie jakoś dziwnie. Len. Czuję, faktycznie jedno. No to grana. Chciałem, że to ukażę. Advanced UAV online. Tak, no nie chcę. Proč já ho nemůžu zabít? Ne, on je zabil, ty bufa. Tak ty ne. On zabil. Tak ne, tak. On je stará, jak to pustit. Co je strafníka? Strafím to tady. Ne, strafím jo. Na to razí sklo, jo. Já se randu. Takže mě. Tam mě nějaké. Ohohoho, jsem to pozadil. Vadí. Takže vrtulník. Ok. Je to tak. To máme dva, ne? Tady to jsou opravdu ty hráči. Tady byl takový slabý. Au, ne, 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 ne. Takže to ukončíme lidi. Takže se mějte dobře a zase se uvidíme v příštím díle. Čau, čau.